Praha, porevoluční euforie roku 1996, sichravý 7. únor. Krátce po 15. hodině se na linku 158 dovolá obsluha z tehdejšího obchodního domu Bílá labuť. Žena rozrušeným hlasem oznamuje, že před chvílí někdo znásilnil jejich 19-letou kolegyni. Je ve špatném stavu, už k ní míří záchranka a na místě útoku to prý vypadá jako v hororu. Nejbližší policejní hlídky dorazí na místo jako první a do obchodního domu už směřuje i kriminálka Prahy 1. Miroslav Hihlík a Vladimír Veselý vzpomínají, že zpočátku nechtěli věřit, že k tak drastické události mohlo dojít za bílého dne. Já s mým dlouholetým parťákem, Láďou Veselým, jsme tento případ dostali na starost a jeli jsme tam tomu výjezdu pomoct. K tomu znásilnění mělo dojít kolem 5. hodiny v odpolední, kdy v obchodním domě byly stovky a stovky zákazníků, zaměstnanců a tak dále. Prostě největší provoz. I my jsme z toho byli trošku, jako jsme si říkali, no teda co se děje, když za plného provozu se tohle to může stát v obchodním domě. Tehdy nebylo v Praze 40 obchodních domů, tehdy byly 3, že jo. Pochybnosti o tom, jestli nahlášená událost není jen vyhroceným partnerským konfliktem, ale brzy vzali za své. Ochranka zavedla kriminalisty do prodejny v přízemí vedle výtahu. Z ní se vcházelo přímo na dámské toalety pro personál. Když jsme přišli na tu místnost, kde k tomu došlo, tak opravdu mě spadla čelist, že to byl prostě masakr. Byly tam vykopnuty dveře, na vnější straně dveří byla asi 30 cm gumová čmouha od toho, jak někdo vykopl ty dveře. A vevnitř to byl opravdu masakr, krev, utržená mísa, toaletní papíry tam byly rozházeny. Na těch bílých kachličkách byly krevní stříkance. Technik na tom záchodě na místě toho znásilně nenašel nic, tedy nebylo DNA, tedy se zjišťovaly jenom otisky prstů, pachovky mamdem ještě taky nebyly, čili tam vlastně ten technik mohl brát jenom faktický stopy, kdyby třeba pachatelovi něco upadl knoflík. Nebylo tam nic, co by nás vlastně navedlo na toho zločince. Takže vrhli jsme se na svědky, že jo, tam měli jsme mladou holčinu, kamarádku tej poškozenej, která říkala, že vlastně ta její kamarádka byla to 19-letá dívka, která tam dělala v oddělení suvenýrů a domácích potřeb. No a když spolu vlastně povídali, tak ona řekla, že já si potřebuji odskočit, takže si odskočila vlastně na tu toaletu. No a když se dlouho nevracela, tak ona ji šla hledat, šla pro ní, protože už tam přijde nějaký zákazníci. No a tam ji našla prostě schoulenou, zmlácenou v bezvědomí. Představa, co se v kabince na dámských toaletách odehrálo po tom, co někdo takovou silou rozkopl dveře, se měla ještě zhoršit po lékařském vyšetření mladé prodavačky. Brutálně zbytou ji sanitka odvezla v kritickém stavu do nemocnice na Františku. Kriminalisté zatím mohli čerpat jen z kusých informací svědků, kteří ji našli. Ten deviant okamžitě začal mlátit pistoli, ale opravdu razantně do obličeje, do hrudí a tak dále. A holčina za chvilku šla do bezvědomí a on ji potom jako tam znásilnil a dokonce vlastně na ní provedl i loupež, kdy vlastně tam odsaď odcházel jaký strnul řetízek a strhnul jí zlatý prstýn, který úplně sedřel, úplně jí vykloubil prst de facto a strhnul jí vlastně i z kůží prstýnek, takže jsme tam měli ještě vlastně loupežné přepadení. Kdyby dívku nenašla její kolegyně a kamarádka včas, mohl útok skončit až smrtí. Policie měla před sebou případ znásilnění, ale možná to byl i pokus o vraždu. Nejhorší bylo to, že v ty 90. leta, že to ještě nebyla žádná technika, že jo, takže jsme vlastně pracovali tak, jak vlastně dřív pracovali detektivové, to znamená svědecké výpovědi, šetření, kdo co viděl, neviděl, kamery žádný. No a tak jsme procházeli celý ten vnitřek, ptali jsme se těch zaměstnanců, jestli něco neslyšeli a tak dále a prostě neměli jsme nic. Prostě nebyly ten ty technické možnosti, které dneska tvoří 50% toho pátrání nebo zdaru toho pátrání. Takže to všechno bylo na dlouhý lokte, jak jsem říkal, že jo, nic nebylo. První prověřování začalo v obchodním domě a zdálo se až neuvěřitelné, že po hodině zpovídání možných svědků kriminalisté neměli jedinou informaci o podezřelém muži nebo neobvyklém chování některého ze zákazníků. Až sympatická černovláska, která měla stánek s parfumérií v hale před obchody, si vybavila podivína, ze kterého jim mrazilo.
On řekl, nic jsem neslyšel, ale počkejte. Asi tak před 2 hodinama se tady potuloval takový týpek, jo, byl divnej, takový třicátník v džínách, měl hnědý takový mastný vlasy a byl opravdu ošklivý, jak kalvera fuzoka. Opravdu jako nehezký člověk pro pohled ženy v tomhle, jo. No a že když prostě mu nabízela, že jako správná prodavačka, že jo, nějakou tu voňavku, že jo, tak on na ní vytáhl takhle prst, že jo, na ní namířil, jako že má zbraň a jako střelil po ní, že jo. A pak si odfouk ten prst, jako to je někde v nějaké grotesce, že jo. Byl tam docela dobrý popis na toho pachatele, že nosil takový kožený kovbojský klobouk jakoby a měl bundu koženou a vzadu měl obrovskou americkou vlajku přes celý záda našitou. To v té době, byť bylo po revoluci, ale bylo to stejně docela typický. Policejní hlídky se po muži začaly vyptávat v okolí obchodního domu, na Florenci i na Masarykově nádraží. Ale ani sítě rozhozené mezi zločineckou galérkou žádné nové informace nebo svědectví nepřinesly. Policie měla jediný záchytný bod. Popis podezřelého muže s americkou vlajkou na zádech a kovbojským kloboukem na hlavě. Vrátili jsme se k nám na barák, vzali jsme auto a potom, protože nám to opravdu nedalo, tak jsme jeli, projížděli jsme snad do noci favoritem Prahu, protože on byl vlastně tak atypický s tou koženou bundou, že jo, a na zádech velikánskou americkou, to byla americká vlajka, já nevím, 40x30, jo, přes celý záda. Tak jsme říkali, hele, ten to neschodí, že jo, to bude jeho nějaký image, ten tady bude někde trajdat, ale nechytili jsme se, jo. To byla tahle ta prvotní věc, kdy jsme vlastně začali pátrat po tomhle tom hajzlíkovi. První hodiny šetření byly bezvýsledné a Miroslav Hihlík a Vladimír Veselý doufali, že znásilněná dívka by mohla přidat nějaké další informace, které se jí snad vybavily. V nemocnici se ale dozvěděli, že utrpěla vážné zranění po znásilnění nějakým předmětem, pravděpodobně pistolí. Požádali proto svou kolegyni, zkušenou vyšetřovatelku, aby dívku vyslechla ona. Pamatovala si ale jen to, že nějaký muž vtrhnul na toalety, vytáhl zbraň a začal ji bít. A s tím rozmáchlým mečem na mě běžel, takže já jsem ho chytla do ruky a chtěla jsem strašně křičet, no. A on furt neřvu, tak já jsem začala řvát ještě víc, no, on se lekl a utek jako zadním vchodem. To, že ji na záchodcích znásilnil, si nevybavovala. Probrala se až v nemocnici. Šla na toaletu, zavřela se a v tom, jakmile se zavřela, tak prostě vyražený dveře, tenhle ten deviant tam vniknul a skutečně měl na sobě klobouk, to byla důležitá věc, takže vlastně jsme už měli nějakou tu spojnici, že asi budeme mít docela dobrý popis, co nám vlastně ta prodavačka dala. Takže jsme to rozběhli v tomhletom směru. Policejní hlídky po celé Praze znali popis muže v klobouku a výrazné bundě a také průběh znásilnění. Ukázalo se, že sexuální agresor možná bude mít na svědomí víc než jeden útok. Měli jsme štěstí, že se nám ozvali z místního oddělení Strašnice, že tam 2 dny předtím v pondělí řešili obdobný případ, kdy mladá 17-letá holčina šla z metra, šla domů, šla po ulici a nejde si všimla, že za ní někdo jde. Otočila se a viděla, že za ní jde chlap v klobouku a že ji sleduje. Tak na něj, co mě sledujete, co chcete? A on najednou vytáhl pistoli, namířili na ní, že jo? A ona dostala strach a začala před ním utíkat, on za ní začal běžet a sprostě na ní nadával, ale měl smůlu, že brknul, spadl a jí se podařilo utíct. Přestože hlídky místo a okolí okamžitě prohledali, i tady jako by se po muži slehla zem a ani další pátrání po neznámém nikam nevedlo. Operativa mezi tím pro jistotu prověřovala i nejbližší rodinu a přátele znásilněné 19-leté prodavačky z obchodního domu. Ukázalo se, že jde o velmi slušnou dívku, která ani neměla žádného přítele. Uplynuly 3 dny od útoku v obchodním domě a kriminalisty postavilo na nohy další hlášení. Na Praze 4 člověk stejného popisu napadl nějakou dívčinu u výtahu, kdy šla domů samurajským mečem. Napřed jí sledoval, pak něco tam po ní chtěl, jako sexuální. Ona ho nějak ostrčela nebo bránila se.
Ona začala křičet, on od ní odskočil a najednou vytáhl velký samurajský meč, takových asi 60 cm a začal proti ní sekat, že jo. No a holčina zvedla ruku v obranou, no a on ji rozsek tou katanou mezi prstama do dlaně, že jo. Takže vážný zranění, že jo, holčina křičela, bylo to krve tam všude bylo, že jo, no a z místa činu utek. No a tam, když utíkal, než holka taky šla do bezvědomí, tak si zase všimla, že měl na zádech vlastně velkou americkou vlajku. Další vážné napadení velmi mladé dívky jen potvrdilo, že v Praze řádí nebezpečný sexuální deviant, který je stále více při chuti. Miroslav Hihlík s kolegy v dalších hodinách opět oslovovali vězeňskou službu i psychiatrické léčebny, ale bez úspěchu. Výstižný podrobný popis jim zatím nebyl nic platný. Byl pátek odpoledne a s Vladimírem Veselým se chystali jít domů. Když zazvonil telefon. Tak jsme od operačního dostali informaci, že se s náma chtěla spojit paní, která oznamuje, že její manžel ji ohrožuje pistolí a že ji chce zastřelit. A bylo to na Praze 4. Říkám, hele, no je to na Praze 4, ale je tam pistole zase, hele, sjedeme tam, uvidíme, necháme si to ujít, aby to nebyl skutečně on. Tak jsme odejeli na Prahu 4 s Láďou a toho bylo asi ve čtvrtém patře, že nic, že jsme se tam nemohli zazvonit, zvoníme tam, ale oni nám nechtěli otevřít, museli jsme říkat, že jsme od policie. 25-letá vystrašená žena se dvěma dětmi se skrývala v bytě svých rodičů před manželem, kterého před dvěma lety propustili z ústavní psychiatrické léčby v Bohnicích do ambulantní péče. On se ale přestal léčit a bez předepsaných medikamentů se jeho psychózy stále více zhoršovaly. Hrozil jim fyzickou likvidací té rodiny, čili oni z něj byli úplně fakt vyděšený. A protože oni ho poznali líp, že jo, tak věděli, že je psychopat těžkej, že jo. Ona bydlela v bytě po svojí babičce ve Strašnicích, že jo. Říkám si, hele, Strašnice, to by mohlo být, vlastně tam byl ten útok s tou pistolí, mohl by tam být nějaký vztah. Takže ona tam bydlela vlastně s ním v bytě po babičce a se dvěma malýma dětma. Nejenom, že tenhle ten její manžel si tam začal vodit celý party bezdomovců, dokonce tam měl i nějakou 15-letou nějakou nezletilou holku na sexuální hrátky, že, která utekla z nějakého pasťáku. No a když někde sehnal pistoli a začal proti ní cvakat, že ji zabije a tak dále, že jo, tak dostala strach, že jo, a utekla z domova k rodičům. Ona nám všechno řekla, ona řekla, ano, chodí v tom klobouku, mlátí mě, ukazovala na modřiny, vyhrožuje mi různě násilím, bylo tam i jakoby nějaký znásilnění mezi manželi a podobně. Takže jsme si řekli, že by možná mohl dorazit tady do toho bytu. Takže tam byla strašná atmosféra, ty rodiče se hrozně báli, furt lítali k oknům. Oni byli strašně vystresovaní, že jsme s Láďou seděli tam v sedačce a najednou, už jde, tamhle je. Teď celá rodina běžela k oknu, ne, to není ona. Takže my jsme po sobě jenom loupali očima s Láďou a dorazilo nás to, když říkal, a když přijde, jako zachráníte nás, zatknete ho. Tak to už jsme si říkali, mě bylo 35, Láďovi bylo 40, že jo, byli jsme na vrcholu svých fyzických sil. Jsme si říkali, no ježišmarja, co to bude za to, že jo. Jo, říkáme, no a jak vypadá, no tak nám ho začal popisovat, no a on teďka nosí bundu a já jsem mu tam musel přišít americkou vlajku na záda. No a teďka nosí takový klobouk a vypadá v tom jako blbec. No a když nám řekla tohle, tak jsme říkali, hele, tak to jasný, jsme doma, tak to je náš člověk. Obavy z agresivního devianta stále narůstaly. Protože ale dlouho nešel, usoudila manželka, že nakonec asi mohl zůstat v jejím strašnickém bytě, kde spolu jako rodina žili. Kriminalisté si tedy od ní vzali klíče a spolu se třetím kolegou se rozhodli do bytu vypravit. Se svými zkušenostmi a v atmosféře divokých 90. let obavu neměli, i když vybavení kriminálky tehdy těžce pokulhávalo za vybavením zločinců. Vladimír Veselý vzpomíná, jak se jim ten večer hodilo, že se v té době otevřela možnost koupit si vlastní lepší zbraň na služební průkaz. Tak my jsme si zrovna pořídili nový ty ČZ-ty vzor 75, mám dojem ty devítky. A na to muselo být extra povolení, to prostě nedali každému. Tak jsme si s kolegou vyběhali ty povolení a sehnali jsme ty pistole. My jsme měli snad první v Praze, nebo možná měla nějaká urna, nebo jak se dřív jmenovalo. No a teď k tomu ještě nebyly ty pouzdra, tak my jsme si koupili takový jako, oni byli kovbojský, oni byli jako na Colt udělaný, ale nám to sedělo, ta devítka do toho perfektně šla, takže jsme měli oba tyhle ty pouzdra, že jo? Tak tím víc jsme se ještě cítili, že jo, s takovouhle silnou zbraní. Ta byla na 14 nábojů nebo na 13, že jo. Předtím jsme měli 7,65, to bylo na 7.
Bylo kolem 10:00 večer a tři muži z kriminálky Prahy 1 mířili za brutálním agresorem ozbrojeným pistolí a mačetou. Spoléhali na to, že s velkou dávkou opatrnosti jim hraje do karet fakt, že muž je v bytě určitě nečeká. Už za dveřmi ale slyšeli výkřiky a vzdychání, které svědčily o tom, že uvnitř se buď odehrávají skutečné erotické hrátky, nebo si někdo pouští video. No tak jsem opatrně odemknul dveře, aby nás neslyšel, ale on tam měl tu svoji práci, tak jsem odevřel dveře, že jo, pomalinku do chodby, no první co to, tak byl strašný smrad. No jak jsme koukli pěkně do té místnosti, to bylo vlastně 1+1, malej byteček, no a on tam neměl žádnou ženskou, že jo, ale zrovna tam koukal na video. Vůbec o nás ještě nevěděl, ležel na posteli, měl ten samurajský meč připravený u postele a koukal na to porno. No, tak jsme zařvali a to se každej tak lekne, když jste doma sami. Najednou tam máte tři fréry v pokoji, nekompromisní, tak to se nikdo nezmůže na odpor. Vždycky jde o to si najít tu situaci a naskákali jsme na něj, zařvali jsme. Takže my jsme si vždycky vybrali ten moment překvapení. Překvapený drsňák skončil v poutech dřív, než sáhnul po mačetě, na kterou spoléhal. Přestože s kriminalisty nejdříve odmítal mluvit, v předsíni na věšáku ho usvědčovala bunda s našitou americkou vlajkou a koubojský klobouk. Malý, neudržovaný a zapáchající muž s pichlavýma očima se ale překvapivě brzy rozmluvil při výslechu na policii. A rozhodně se nejednalo o zpověď pokorného recidivisty. Když jsme ho vyslýchali k tomu, tak on ve své zvrácené mysli si myslel, že těm ženským je dělat dobře, jakoby na co si stěžují. On si vybásnil, že oni to chtějí, že on jim to jde udělat, protože oni to chtějí. Jo, tak on vůbec se nezastavoval, že by udělal něco špatného. On to bral, že jim vyhověl, těm ženám, na který útočil. Takhle to bylo. Následně jsme dělali domovní prohlídku, schánili jsme tu zbraň, tu jsme nenašli, on údajně říkal, že mu ji někdo ukradl z těch bezdomovců, takže tu jsme nenašli, že jo. Ale když jsme dělali u něj prohlídku, to bylo zajímavé, on pracoval jako pomocná síla v nějakým archivu pražským, no a tam krát, no, takže jsme tam našli dokonce staré knihy, nějakou drahou knihu jezuitských nějakých mnichů, no a paradox byl, že tam taky ukradl standardu nějakých rumunských vojáků z první světové války, ale která byla asi za 500 000. Také samurajský meč, kterým zaútočil na 16-letou studentku u výtahu, ukradl při práci v archivu. Šlo o těžkou, asi 60-centimetrovou historickou zbraň. A kdyby dívka na obranu nezvedla ruku, aby si ochránila hlavu, mohly být následky jeho zběsilého útoku tragické. Nějaká ta razance tam na tu hlavu mohla být. To šlo asi do polovic dlaně, že jo, ty šlachy tam přeseknuty, takže holčina mohla mít i následky na celý život. No všechno to byly mladé holky, takže si vybíral jenom prostě lehké oběti. Nenapad v fůzovkách žádnou prostě satnou ženskou, ale tyhle ty holčiny byly drobný. Ta jeho manželka, to byla taková blondýnka, nakrátko ostříhaná, drobná. Vyšetřovatel mu nadělil loupežní přepadení, znásilnění, že jo, krádeže, nebezpečný vyrožování, celou škálu těch trestných činů. On byl člověk, který byl už 8krát soudně trestaný za násilný majetkový, prostě byl to kriminálník echt. A skutečně léčil se v Bohnicích, žil na sexuologii, kde přestal chodit, přestal brát prášky. Bohužel, ošetřující lékař neměl povinnost hlásit, že jeho pacient nedodržuje léčbu. A tak se o tom nikdo nedozvěděl. Svého muže tehdy neoznámila ani jeho manželka, přestože věděla, že léky nebere a jeho násilnosti se stupňují. Nakonec dostal 14 let nepodmíněně, jako zvlášť závažný recidivista. Kriminalisté v roce 1996 dopadli nebezpečného sexuálního sadistu za 4 dny od prvního spáchaného útoku. Zákon se od té doby změnil a oběti násilí mají v mnoha směrech situaci jednodušší, protože jako znásilnění je kvalifikován jakýkoliv sexuální útok. Mnoho případů ale stále končí v koši. U osoby blízké, když manžel zmlátí manželku, ona musí dát souhlas s jeho stíháním. A druhý den my ho seberem a ona přijde na policii a řekne, že si nepřeje trestní stíhání. A nebo k tomu stačí, když odmítne vypovídat, že jo. Tak stejně policie nic neví, nemá na co stavět. A když se většinou odvolali tady na to. Víte, já ho mám ráda, no.
Neschopnost postavit se násilníkovi kvůli strachu a závislosti na něm je samostatné téma pro psychology a psychiatry. Mnoho sadistických agresorů se díky toleranci partnerek může časem odvážit i k těm nejbrutálnějším napadením. Proto by každý takový útok měl být oznámen. Přesto Miroslav Hihlík a Vladimír Veselý během své služby u kriminálky na první místo stavili pochopení a soucit. Ona nemá kam jít, z té policie musí přijít domů, někdy je finančně závislá, teď kvůli dětem říká, no tak co děti nebudou mít tátu a tak dále, když takovýhle tátu si asi žádný děti nepřejou, ale někdy ta ženská a možná i dneska v zoufalý situaci je, takže musíme trošku se na to koukat. My jsme se tím setkali milionkrát za tu dobu služby, tak my na to máme trošku jiný náhled. Ale když bude člověk mluvit s neznalým, to bych šla okamžitě oznámit, no jo, ale to není jednoduchý. Musí se vrátit do toho bytu k tomu člověku, kam půjde, že jo. Právě proto u kriminalistů daleko větší pocit marnosti vyvolávají případy sexuálního násilí, o kterých se nikdy nedozví. Je spousta žen, který určitě to znásilnění ze studu nevoznámili, což je taky škoda. A tím dávají pak šanci tomu pachateli, aby to páchal dál a dál. Takže ty ženský by si měly vždycky uvědomit, že to nedělá jenom pro sebe, ale že i tím zabrání další trestné činnosti toho pachatele. Tady bylo výhoda, že ta manželka oznámila to, co se stalo, a o to jsme se teda zásadně odpíchli. A zase jsme u toho, aby ty oběti a poškození, anebo i svědci oznamovali. Není to žádný, dneska se to přesunulo do formy, že někdo říká, že je to práskání, když je to třeba svědek a tak dále, a není to tak. Sadistický deviant v klobouku s americkou vlajkou zestárl a po odsezení trestu byl propuštěn na svobodu a je pod dozorem lékařů. Miroslav Hihlík ale nedávno zjistil, že co se týče krádeží a přestupků, stále se pohybuje v kriminálním podsvětí. My jsme byli rádi, že jsme ho stáhli z ulice a hlavně, že nepřišla žádná žena o život, že v tomto případě. A byla zajímavá věc v tom, že já nevím, 5 roků dozadu při jiným šetření jsem nějaké fotografie scháněl a objevil jsem jeho fotografii na té trojdílce, že jo. A on si ten svůj obličej ještě vylepšil tím, že si nechal vytetovat tady pod krk provazu stop. Takže jako tím asi tu svoji kariéru takhle potrhl.